Tak dobrý den, vážení investoři, přátelé, kamarádi. Vítám vás u obrazovek. Prosil bych, dáme si takový zahřívací kolečko, než se ještě připojí další. Prosil bych zpětnou vazbu, jestli mi dáte vědět, jak mě slyšíte, jak mě vidíte. Dneska je výborně, OK. Oboje, všechny zdravím, ano, vše v pořádku, krásně. Dneska jsme měli krásný den, dneska bude světlo až do 9, já nemám potřebu tady vyvolávat nějaký umělý světlo, takže to je dobře. Blíží se léto, myslím si, že dneska, přestože kalendářně jsme k tomu ještě nedospěli, ale zaznamenali jsme možná první letní den. Velmi teplý, velmi slunečný, takže jsme si užívali, pokud jste nemuseli být zavření někde v práci, v kancelářích. Takže ještě jednou všichni vás vítám. Chtěl bych se představit, jsem Milan Trčka, jsem regionální koordinátor pro Českou republiku, regionální koordinátor Skyway Capital, abych byl přesnější. Starám se o investory v České republice, starám se o vás investory, starám se o investiční aktivity, starám se i o styk s veřejností samozřejmě a i o styk s politiky a tak dále, a tak dále. Je toho dost, musím říct. Kromě toho dost času mě zaberu zahraniční cesty. A něco o tom budeme mluvit, něco o tom řeknu za chvilku. No, já bych v první řadě chtěl říct, že tento webinář je technický webinář. Je to webinář pro pokročilé investory, pro lídry a výš. Pokud máte nové investory, úplně nové investory, tak k tomu máme středeční webinář, kde přednáší Ruda Weigl. Je to také od 8 hodin, bude to teďka ve středu 12. Takže srdečně všechny zvu, všechny nové investory, nebo pokud si chcete zopakovat ty základy, už třeba s ohledem na svoje prezentace, které děláte pro nové investory, pro pozvané investory, tak středa 20 hodin. Já bych v první řadě se chtěl zmínit o tom, že nebo o proběhlé konferenci. My jsme měli minulou neděli jsme měli konferenci v Brně v hotelu Voroněž. Já jsem slíbil, že něco vám o tom řeknu. Že ti, co jste tam nebyli, tak vás budu informovat o těch hlavních věcech. Samozřejmě, že to nejde všechno, nejde to všechno shrnout. Ta konference byla víceméně celodenní, nebo respektive celé odpoledne, až hodně po 6. hodiny jsme končili. Takže zopakuju jenom to hlavní. Potom bychom se podívali na novinky, nebo v rámci toho se podíváme na novinky a řekneme si něco o akci 100 dní. Takže můžeme se do toho pustit. Na konferenci jsme toho měli hodně nových věcí. Zmiňovali jsme historii nebo krátkou historii Skyway. Tady vidíte na snímku, já se pokusím tady získat tu šipku, jo, vždycky trošku rebus. Takže tady vidíte, jak to začalo, myslím realizace zkušebního polygonu, samozřejmě, že předtím tomu předcházela řada věcí, ale minimálně vývoj, který absolvoval pan Junický,
musím tady říct, sám pan Vinický, bez partnerů. Víte, že to vyvíjel, tuhle tu technologii, kterou dneska známe, která je dneska na světě, tak vyvíjel 70 let, pardon, 40 let. Omlouvám, protože jsem si to splet s jeho narozeninou. 40 let. A od 20. dubna, od dubna 2015 v podstatě se daří realizovat zkušební provoz a stavět první vozidla. Konstruovat první vozidla. Takže na tomhle snímku vidíte, jak to začalo v Mariana Gorce. Vy asi znáte tu historii, která předcházela, to tady nechci zmiňovat, dneska nemáme čas, chtěl bych to hodně říct. Takže můžeme to zopakovat někdy příště. Jak víte, předcházela k tomu Litva, předtím Rusko, předtím Austrálie a předtím Jižní Afrika a tak dále. Ale teprve v Mariana Gorce se podařilo, co se podařilo. Takže skočím na další snímek. Tady vidíte, jak vypadá zkušební polygon dnes. Když se ještě vrátím, on to byl původně tankodrom v Bělorusku, kde pan Junický dostal přidělený v podstatě kontaminovanou půdu, kterou musel poměrně hlubokou orbou ošetřit a kde teda se začalo stavět to, co tady na tom obrázku vidíte, už postavené. Tady vidíte, dneska je na zkušebním polygonu, nebo respektive v ekotechnoparku je dneska 5 tratí. Tady vidíte, že se staví nová trať. Tahle ta trať vlastně byla první postavená, tohle je superlehká trať a vedle je vysutá trať. Tady vidíte sloup k vysuté trati. Možná tady ještě pohled, jiný pohled. A vedle je nákladní trať. To je, jo, ještě jsem chtěl tady jsou vlastně sloupy k té nejnovější trati. Co jste byli v Mariana Gorce na Ecofestu v loňském roce, tak víte, že tam v té době nebyla stanice pro superlehkou trať a nebyla tam tato těžká nákladní trať. Jak pan Vinický sám se vyjadřuje, o těžké nákladní trati je to velký zájem, musím říct obrovský zájem v celém světě. V podstatě ten obrovský zájem ho přinutil k tomu, aby tuto trať realizoval v Mariana Gorce a aby se zahájil zkušební provoz kontejnerové trati nebo unikontu, kde ta trať celá má nosnost 50 tun. Můžeme si představit to, co vidíme třeba na silnicích nebo ty hromady kontejnerů v přístavech, kde jsou v podstatě mrakodrapy kontejnerů, které dneska se těžko přepravují, ty dálnice jsou přecpané, přeplněné, ale nejsou to jenom dálnice. Prostě tady od mnoha investorů prostě schlízím takové jako uspokojivé vyjádření, že až se nám rozjede trať s Unikonty, tak to velmi, velmi značně odlehčí celé dopravě a možná, že se zase svezem na silnicích, jako jsme se vozili před 20, před 30 lety. Nevím, kolik z vás to pamatuje, ale já to pamatuju. Jezdilo se krásně, silnice byly volné. Dneska my jsme zažili i já už jsem o tom mluvil posledně a mluvil jsem o tom, myslím, i na konferenci, zažili jsme v tom nejmodernějším městě a v podstatě nejbohatším městě v Dubaji, jsme zažili na ty osmiproudové
na těch 8 proudových komunikacích, není tam zdaleka jenom jedna, jsme zažili prostě zácpy, kde jsme jeli téměř krokem a kde jsme jeli nějakých, myslím, 12 nebo 15 kilometrů, 3/4 hodiny jsme se posouvali. Takže i ta nejmoderněji koncipovaná doprava v tom nejmodernějším městě, které je v podstatě postaveno už od základu vstřícně k dopravě, tak to v podstatě už dneska nedostačuje. A přestože je tam vedle těch silničních komunikací, je tam nejmodernější metro na světě, tak ani to v podstatě neodlehčí dopravy a to jsme teprve, nebo respektive já jsem říkal jsme, ale musím to opravit. Já nejsem obyvatel Dubaje, ale Dubaj je v podstatě na začátku výstavby, tam je každá třetí věžková budova je v podstatě ve výstavbě, kolem každé třetí budovy je třeba 8-12 jeřábů a prostě se staví se téměř nepřetržitě. Vedle našeho hotelu byla díra, kde se začínalo stavět, ale těch rozestavěných domů je tam, těch výškových budov je tam značné množství. Víme, že tam je dneska 5 milionů obyvatel a jak to bude dál, uvidíme. Musím o tom mluvit, protože se dostaneme na dalších snímcích, budeme mluvit o Dubaji a já se k tomu potom vrátím. Takže jenom ještě se vrátím k té krátké historii. Tady vidíte, že za necelých 5 let provozu String technologie bylo vyrobeno 9 prototypů kolových vozidel. Tohle je starý snímek, dneska už jich je 11, jak víme. 11 prototypů kolových vozidel a myslím si, že to tempo prostě nevídané. Snažím se to porovnávat, dá se to porovnávat jenom třeba se Siemensem, tam už několikrát jsem mluvil o tom, že on vyvíjel magneticky levitující systém od roku 1936. První a poslední realizace nebo aplikace byla v roce 2001 a jak víme, a v podstatě to byla poslední aplikace, ale hlavně vývoj je zastaven, takže se to si něco nepovedlo. Pokud bych to srovnal třeba s novým osobním automobilem, tak o tom už jsem taky několikrát mluvil. Nový typ osobního automobilu, jehož vývoj trvá 5 let, je, ale vracím se k tomu, pořád jenom nový typ osobního automobilu, není to celá doprava, celý dopravní systém, kde si musíme navrhnout nejenom vozidla, ale i silnice. Ten nový typ automobilu, třeba Škodovky, se prostě postaví na silnici a je to vřízené, on jede, pokud to jede. Takže to je k té krátké, k tomu krátkému vývoji. Tady vidíte budovu, která se postavila v podstatě během zimy v Minsku. Je to součást našeho výrobního závodu, jak víte, výrobní závod vyrábí prototyp, je to prototypová výroba, kusová výroba, ta hlavní výroba se připravuje, o tom také ještě budu mluvit. Já tady jenom shrnuju to, co jsem říkal na konferenci. Připomínám pro ty, co se připojí později, velmi krátce, protože, jak jsem říkal, nejde to shrnout celé, ale budeme mít další konferenci, já se k tomu pak taky dostanu a budu vás, s chutí vás chci pozvat na naší další konferenci, kde přijdeme s dalšími novinkami a kde přijdeme s dalšími informacemi. Takže výrobní závod, jak vidíte, to je součást našeho vývoje. Co se děje dál, tady vidíte, nebo co se dělo dál, to, co jsme prezentovali na konferenci, je dění v Dubaji, nebo respektive výstavba v Dubaji.
Je to výstavba inovačního centra v Dubaji, výstavba showroomu v Dubaji, výstavba naší univerzity v Dubaji a výstavba výrobní kapacity v Dubaji. V první fázi se tam bude stavět, nebo respektive už staví, první trať se staví, tam se finalizuje a další tři tratě se připravují. Tady vidíte těžkou nákladní, to je to, co jsem ukazoval Marina Gorce. To je trať, která má nosnost 50 tun, takže jak vidíte, pojme jakýkoliv, nebo respektive kontejner jakékoliv velikosti a jak jsem říkal, je to obrovský zájem. Nevím, jestli jste si stačili přečíst Skyway jako dravec, který se zastaví před skokem, získá sílu, aby učinil rozhodný a dokonalý pohyb směrem k vítězství. A to je současná situace, to je situace v probíhajících 100 dnech. Víme, že 100 dní jsme odstartovali na návštěvu Dubaje. Tady v České republice jsme 100 dní odstartovali 2.6. na naší konferenci. Těch 100 dní bude završeno, jak se za chvilku dozvíme, 9. září. Původně jsme to měli do Ecofestu, ale já se k tomu pak ještě vrátím a vysvětlím. Vysvětlím všechno tak, jak se to vyvíjí. Takže, co tam máme dál? Další informace o tom, co dneska vy jako akcionáři vlastníte. To jsou zajímavé čísla, základní prostředky v hodnotě 12,5 milionů dolarů. Vytáhnu z toho jenom něco. Základní kapitál v hodnotě 51,5 milionů dolarů a jenom pozemky v Emirátech mají hodnotu 1 miliardu dolarů. To všechno jsme, jak jsem říkal, prezentovali, nebo jsem prezentoval na konferenci společně s dalšími pěti lídry, kteří tam prezentovali se mnou, s kterými jsme se střídali. Další velmi zásadní informace, že se připravuje sériová výroba v Dubaji a to je to všechno, co jsme si řekli. Tady vidíme jenom pro připomenutí výhody naší dopravy. Vidíme, v čem jsme lepší, vidíme srovnání s ostatní dopravou, jenom zase, jak říkám, velmi rychle, takže investiční náklady, provozní náklady, spotřeba energie, přepravní kapacita. A vidíte, že ve všech těch číslech nebo porovnatelných veličinách jsme nejníž, ale v přepravní kapacitě jsme naopak nejvýš. Takže máme nejnižší dopravní nehodovost, nejnižší znečištění životního prostředí, v podstatě nulové, nebo téměř nulové, náklady na přepravu, vidíte, že jsou velmi nízké a mohl bych mluvit dál a dál. Vidíte, že si sami umíme vyrobit elektrické, nebo ano, energii, kterou potřebujeme k přepravě z obnovitelných zdrojů a tak dále a tak dále. Takže tak, jak jsem říkal, jenom připomínka toho naší konference. Pojďme se podívat dál. Ta konference se jmenovala 100 dní pro hvězdné nebe Skyway. Vy víte už dneska, vy, co jste se zúčastnili konference, co to je hvězdné nebe Skyway. Já to znovu připomenu. Pokud bychom měli dělit obyvatelstvo naší planety na dvě kategorie, tak jedna kategorie se bude dívat ze spoda, ze země, na to, jak to na Skyway, který jezdí nad jejich hlavami a my, co jsme se zúčastnili, investičně se zúčastnili vývoje Skyway a realizace Skyway, tak my se na to budeme dívat z vrchu, ale hlavně ne z vrchu, neberte to
s tím velkým zle, ale budeme se na to dívat tak, že ta technologie nám přinese, bude přinášet postupně efekt, který už dneska nám mnohým z nás mění životy a já vím, chtěl jsem říct v tuhle chvíli věřím, ale musím to opravit na slovo vím, že všem investorům to nějakým způsobem, kteří jsou dneska už zainvestovaní nebo kteří se chystají investovat, to nějakým způsobem změní život v budoucnu, pokud už nezměnil. Takže to je hvězdné nebe, to je to, co nás čeká teďka, nebo respektive těch 100 dní, které právě probíhají prostě změní hodně na planetě, změní nejenom naše životy, změní celou planetu, postupně začne měnit a o tom všem jsme mluvili na naší konferenci a já se pokusím to ještě krátce scharakterizovat. Tady bych chtěl připomenout, to jsem si sem dal, abych nezapomněl, podpořte otevřený dopis pana Anatolia Unického, prezidentovi Běloruské republiky, panu Alexandrovi Lukašenkovi. Víme, že přestože dneska je v Bělorusku jedna z firem, jedna z firem skupiny Skyway Holdingu má sídlo v Bělorusku, Bělorusko odvádí daně a tak dále. V Bělorusku zaměstnává inženýry, zaměstnává odborníky a že dneska je to jedna z největších firm v Bělorusku. Pokud bychom to porovnávali podle základního jmění, tak to základní jmění je větší, než je jmění Běloruské národní banky. Pokud bychom porovnávali třeba počet zaměstnanců, víme, že jich tam máme 850 jenom kolem pana Unického, 850 inženýrů, tak to jsou všechno veličiny, které řadí naši společnost, jednu z našich společností k těm největším v Bělorusku. Přesto pod tlakem konkurence, pod vlivem konkurence, tam zaznamenáváme útoky, hlavně v těch dvou portálech, v těch dvou internetových magazínech nebo časopisech. A pan Unický se rozhodl panu Lukašenkovi poslat otevřený dopis, který dneska už podpořilo. A teďka tady musím trošku zvětšit, 21 tisíc investorů, protože ty čísla se mění každým okamžikem, každou minutou, tak vyzývám vás všechny, abyste podpořili, je to na stránkách, když si otevřete svůj kabinet, tak to tam na vás takhle vyskočí, někde uprostřed nebo v té spodní polovině je vymodřený řádek, na který kliknete a dostanete se na podpisovou na stránku, kde můžete podepsat a přidat se k nám, investorům, kteří jsme podpořili tento dopis. Jak víme, ty tlaky, konkurenční tlaky jsou obrovské. Dneska už to není tak jednoduché, jako to bylo v začátci, kdy pan Unický se pokoušel několikrát realizovat zkušební polygon, když se mu to jednou podařilo v Ozerech poblíž Moskvy, tak víte, co se mu tam stalo, jak jsem říkal, nemáme čas dneska opakovat ty věci. Takže ta konkurence v té době používala prostě praktiky, které jsou neslučitelné se zákonem. Dneska to už není tak jednoduché, protože při velikosti naší firmy to prostě nejde. Nehledě na to, že naše firma nebo naše firmy, naše společnost, naše skupina našich společností se etabluje nejenom v Bělorusku, ale i ve Spojených arabských emirátech, takže už nepřipadá v úvahu, že by otevřeně konkurence vystupovala tak jako třeba v Ozerech, ale ty tlaky
taky jsou přes politické veličiny, jako je třeba ministerstvo dopravy, tam pokud zaspomínáme na nedávnou historii, tak musel odejít ministr dopravy Běloruské republiky vzhledem k odhalenému korupčnímu skandálu. No, pak byl chvilku klid, ale dneska se tam ty síly znovu aktivizovaly a znovu prostě vystupují proti Skyway. Takže, jak jsem říkal, není to jednoduché. I když to stálo hlavu, to, co se dělo předtím, stálo hlavu ministra, i přesto ta konkurence je tak silná, umí tak ovlivňovat nebo zainteresovat prostě vlivné lidi, vlivné politiky a úředníky hlavně, že oni prostě dokážou riskovat to, co se stalo ministr dopravy. Takže velký vliv na to máme my, investoři z celé planety, velký vliv na to má podpisová akce, která může velmi ovlivnit tu situaci v Bělorusku. Já se ještě znovu vrátím, pokud to půjde velmi rychle, znovu vrátím k tomu, co se nám daří v Bělorusku i přes tyhle ty obrovské tlaky, ale vidíte, jak se daří budovat zkušební polygon, ale přesto, nebo jak se daří budovat i výrobní závod, ale i přesto prostě tady vidíte, jak se daří, jak se začíná budovat v Emirátech, ale i přesto, to byla jenom připomínka, i přesto se prostě ty snahy prostě zkomplikovat náš další vývoj, tu největší komplikaci se prostě ty naší konkurenci, našim protivníkům daří. Tu největší komplikaci nám způsobili tak, že jsme nemohli postavit vysokorychlostní trať, že jsme nedostali pozemky, které jsme měli dostat, přestože jsme naplnili všechny ty administrativní opatření, všech těch 26, myslím, povolení jsme měli, ale ten pozemek nám nebylo umožněno odkoupit, proto jsme se přesunuli, nebo to byl jeden z důvodů, proč jsme se přesunuli do Emirátu a tam, kromě toho, co jsem už říkal, tak tam se staví v Abu Dhabi. Tam máme pozemek, který je dlouhý více jak 25 km a tam se staví vysokorychlostní trať, která se bude certifikovat už tam. No, takže to je jenom velmi rychlé připomenutí toho, co jsme říkali na konferenci. Tady bych chtěl připomenout to, že nejenom podpisou akcí můžeme podpořit naši technologii, nejenom tím, že sami zainvestujeme, ale tak, jak jsem se já rozhodl v únoru roku 2017, můžeme to podpořit i tím, že do toho budeme zvát další investory. Mě to trvalo půl roku, než jsem se rozhodl, ale já jsem v té době o tom byl tak, že jsem věděl, že když se rozhodnu, tak už nechci dělat nic jiného a mě trvalo půl roku, než jsem se zbavil předešlých aktivit. Ale to mé rozhodnutí, to bylo nejlepší rozhodnutí v mém životě, nebo mělo největší vliv a největší význam. Byla to největší význam v mém životě a já od té doby prostě ne, že nelituji, ale naopak prostě to nadšení roste a roste a roste. Vidíme to, co se odehrává. Já to vidím i na vlastní oči, protože já jsem nevynechal žádnou příležitost, abych se podívat na všechno, co se děje, abych se přesvědčil osobně. Takže k tomu vyzývám i vás, další investory, podpořte
naši technologii i tak, že pozvete další investory, protože to je to nejlepší, co můžeme udělat pro naši planetu. Nechci tady zabíhat hluboko do ekologie, i když je to moje téma, ale stačí snad jenom říct taky to, co jsem říkal na konferenci, ale nejenom na konferenci, na veřejných prezentacích o tom mluvím. Ale není to nic neveřejného, stačí se podívat na Google, dát si tam nějaký ty výrazy, jako třeba 15 nebo 12 let, máme 12 let k tomu, aby jsme něco změnili, aby jsme změnili dopravu, aby jsme změnili výrobu energie, velmi zásadně změnili, to znamená zastavili výrobu spalovacích motorů, například zastavili tepelné elektrárny a nahradili něčím jiným. A znova připomínám, 12 let je prostě takový termín, že to prostě to jediné řešení, které má Evropská unie, je tlumit, respektive, jak oni říkají, dekarbonizovat do roku 2050. To znamená, po jednotkách procent by to mělo klesat. No, ale do roku 2050 to prostě v silné konfrontaci s tím, jak se vyjádřilo například i 15 tisíc vědců, v prudký konfrontaci s tím, že něco musíme zásadně změnit během 12 let. A my, teď mluvím o technologii Skyway, my tu cestu máme, my to řešení máme, my máme řešení nejenom v rámci dopravy, co se týče ekologie, ale máme řešení i v bydlení. Víme, že ten další největší nebo jeden z největších hrozeb je vytápění a chlazení domů a my prostě to řešení máme. Máme ekodomy, máme klastry, které budou vznikat, znám městečka do 5000 obyvatel, které budou vznikat podél našich tras a tak dále a tak dále. Takže, jak jsem říkal, nechci zacházet do detailů, protože na to dneska není prostor, ale tímhle jsem chtěl podpořit vás, kteří chcete být aktivní, kteří chcete přiložit ruku dílu, kteří chcete, není to jenom prostě o tom, získal nějaký profit finanční, samozřejmě, že to je nemalá motivace, protože potřebujeme všichni mít na ty složenky a na ty nájmy a tak dále. Takže i tato motivace je v podstatě uspokojená, protože investice investora, kterého získáme, tak tam máme 15% odměnu z jeho investice. Vidíte to tady na tom slajdu. Já si myslím, že to je velmi významná odměna, nebo velmi významná motivace pro nás, pro všechny, protože já už tady v tuhle chvíli bych možná chtěl říct jednu věc, už jsem taky párkrát říkal, že pokud děláme něco pro planetu, pokud děláme něco užitečného, pokud děláme něco, co je v souladu s vyšší mocí nebo v souladu s vesmírem, v souladu s vesmírnými zákony, to znamená, pokud chceme něco tady na té planetě spravit, pokud chceme našim dětem nechat vzkaz jiný, než jaký zatím jim necháváme, tak prostě ta odměna za to přijde. A všem, kteří jste se rozhodli aktivně
investovat nebo prostě stát se aktivními investory, to znamená zvát další investory, tak všem vím, že každému z vás se to projeví na odměně nejenom finanční, ale i osobní, ve vašem osobním životě. Já teďka mluvím z vlastní zkušenosti, ze zkušenosti, kterou jsem získal za ty víc než 2 roky, respektive už 3 roky, skoro 3 roky, co investuji do Skyway. Vím, že se to projevuje na všech stránkách, projevuje se to už jenom tím, že získávám spoustu přátel, že kolem mě jsou ty správní lidé, že mám kolem sebe kolektiv úžasných lidí, že mám úžasnou rodinu, že jsme zdraví a prostě všechno to pojďte do sebe nasčítat, všechno, co si přejete, to štěstí, nebo pokud můžeme takhle nazvat, to všechno je odměna za to, že děláte něco pro planetu. Znovu opakuji, že to všechno ostatní přijde. Jenom se rozhodnout, já to budu dělat, já to chci dělat a to ostatní prostě přijde. Takže můžeme se do toho zapojit, buď to tak, že prostě zveme investory a pomáháme jim investovat, anebo budujeme síť, to znamená, že učíme naše investory to, co umíme sami, takže je učíme být aktivní, učíme je telefonovat a chodíme s nimi na schůzky. To jsou prostě 2 základní věci. Pomůžu těm lidem telefonovat a pomůžu jim s prvními schůzkami, s prvními prezentacemi. Já vím, že jich stačí třeba 3 až 5 a ti lidé, ti investoři se prostě rozjíždějí dál a vytvářejí vám strukturu, která v podstatě v té další generaci pracuje sama, nebo v uvozovkách sama. No, to samozřejmě není tak, jak se to říká, ale pracuje tak, že spousta věcí se tam děje prostě bez vás, bez vašeho přičinění. To přičinění je jenom na tom začátku, v těch prvních 2, 3 generacích a pak to prostě nějakým způsobem jede. Tohle to všechno se učíme v tom našem systému vzdělávání, na našich teambuildingcích a leadershipech. Je potřeba k tomu 7 úloh sponzora, je potřeba k tomu kniha kontaktu, je potřeba si stanovit svoje cíle, to je to první, to trošku přehodil, je potřeba si plánovat svůj úspěch a potom je potřeba telefonovat, dělat prezentace, dosledovat a připravit se na případné námitky. To je to, co se učíme na naší akademii vzdělávání. Kam vás všechny srdečně zvu. Jsou to hlavně konference, semináře, teambuildingy, retorická školení, specializovaná školení, mezinárodní konference. Dneska my máme za sebou skoro roční, ono už to je rok, kdy jsme se vzdělávali v podstatě ve 4 z naší republiky. Jsme tam scházeli 4 na těch akcích mezinárodních a dneska nás čeká akce v Jurmale, kde už nás poletí 7, takže já jsem moc rád a další 4 nebo 5 lidí zatím se rozhodli se připojit online. To znamená si to vyzkoušet bez toho, aby cestovali s námi, ale samozřejmě je ideální se zúčastnit. Takže to je to, co v České republice funguje v podstatě od září nebo od konce srpna, ale spíš by bylo výstěžnější to září, protože na konci srpna jsme měli teda jednu akci
to byla retorika, ale to hlavní začalo v září. Pojďme se podívat, co tady máme dál. To, co potřebujeme k tomu, aby jsme byli aktivní, tak je náš vklad. Já se podívám na čas. Aha. Náš vklad, tady máme takovou tabulku, takový graf, který budeme rozebírat i na našich team buildingcích. No to je to, co do toho vložíme, naši energii, naši iniciativu, potom naše dary, když k tomu přidáme to, co umíme, tak v podstatě jsme se dostaneme na tu pozici 2, 3 a 4 a to je to naše vítězství, to je ten náš úspěch, který potom přichází. Ale to, jak jsem říkal, ještě budeme probírat. Tady bych chtěl připomenout, že nás čeká konec etapy 13. B čeká nás poslední třetina 13. etapy. Potom, jak víme, nás čeká 14. a 15. etapa, ale tady musím připomenout, že v těch dalších 100 dnech nás čeká řada velmi zásadních zpráv, velmi zásadních událostí, které budeme postupně přijímat. A ty události, které nás teďka čekají, to znamená dokončení první tratě v Šarže, dokončení vlastně showroomu Šarže, potom spuštění budování první komerční tratě v Dubaji, spuštění dalších staveb a dalších staveb. Pan Minský nám prozradil, že těch smluv je podepsáno víc. V současné době, ale on o nich mluvit nechtěl, ani já o nich mluvit nechci. To je to, co se budeme teďka postupně dozvídat. To jsou ty zlomové události, které se budeme dozvídat v dalších dnech, v průběhu těch dalších 100 dní. Já jsem na konferenci ukazoval nějaké fotky ze Šarže, z výstavby prvních 4 tratích. A ukazoval jsem tam, jak se to za 14 dní změnilo od té doby, co jsme tam byli, co se tam vybudovalo od nového dalšího, jak to tam přibylo. Na naší další konferenci budu ukazovat další fotky, budu ukazovat další, budeme mluvit o dalších informacích, tak jak to přibývá velmi rychle a velmi razantně. Vy víte, že ve Spojených Emirátech se dohodli zainteresovaní lidé ze Spojených arabských emirátů s panem Janickým a s jeho inženýry na speciální strategii, kde je potřeba prezentaci naší technologie načasovat velmi přesně, a nejenom prezentaci naší technologie, ale i vstup do blockchainové, já teďka hledám trošku jiné slovo, ale jak víme, ten přechod na tokenizaci nebo přechod do digitálního prostředí je v podstatě už nastartován. Máme hotovo, jsme teďka v zkušebním období a jen otázka času, kdy se to spustí. Takže to, co ty převratné věci, které se chystají, to znamená, ještě jednou zopakuju, vstup do digitálního prostředí, vstup do s našimi do blockchain systému, s našimi tokeny,
ten je taky na spadnutí, to všechno se odehraje v nejbližších dnech a to všechno je potřeba dobře a správně načasovat, protože, jak víme, chystá se Expo 2020 a ta řada věcí, které je potřeba dokončit před Expem, nebo respektive začít budovat v těchto 100 dnech, tak to jsou věci, které opravdu změní svět nebo mění svět a doslova mění naše životy. Takže není to jenom konec 13. druhé podetapy, kdy nám spadne diskont o několik procent, ale ten diskont nám může padat velmi rychle postupně dál a dál. Takže zkusme si představit, já už jsem v tomhle dost dlouhej, protože abych z těchto další, tak už to je poslední věc, co řeknu. Zkusme si představit ten vstup na trh, nebo tu první demonstraci našich systémů, která, jak jsem říkal, se pečlivě načasovává. A my víme, to jedno datum víme velmi přesně, to bude 29. červenec, kdy se spustí první trať ve Spojených arabských emirátech. Takže tam nastanou velké zlomy, zároveň se může spustit ta blockchainová iniciativa, ale to je to, co to už je moje spekulace, ale zkusme si to spolu uvědomit tyhle ty velmi zásadní věci a jaký to může mít vliv na naši další investiční aktivitu. Když probudíme, teďka možná řeknu nedobrý výraz, když probudíme vedliby, myslím investiční vedliby, kteří prostě zavnímají hlavně v Emirátech, kolem Emirátu a na celém světě. Dneska je Dubaj, v podstatě jedno z nejmodernějších měst a nejmodernější město na světě, můžu takhle říct, a kde se uskutečňují ty nejinovativnější technologie a celý svět, reflektory z celého světa jsou namířeny do Dubaje a pokud tam se prostě postupně bude uskutečňovat to, co pan Junický s kolegy seminátu připravuje, tak to jsou věci, které prostě zahýbou světem. Jenom ta blockchainová komunita, která je připravena investovat do tokenů, tak čítá několik milionů lidí na planetě. A víte, že pokud oni zaregistrují prostě smysluplnou investici do takovéto technologie, kde dneska máme v podstatě připravené nebo rozjeté stavby v hodnotě několik miliard dolarů, tak si prostě, já tady nechci tady prostě prezentovat nějaký prognózy, ale nechá se vás to domyslet samotné nebo vy sami určitě zavnímáte, co se může a co se bude dít dál. Takže, ale to všechno, o tom všem jsme mluvili a budeme mluvit na naší další konferenci. Pojďme dál, já tady ještě se zmíním, jsou nějaké fotky z toho systému vzdělávání, tady z těch zahraničních cest, tady jsou fotky z Dubaje, náš tým, tady jsme ukončili to roční školení nebo roční tréninky, tady jsou tréninky v České republice, to je naše poslední konference v Brně a tímto vás zvu na naši další konferenci. Pozvánky jste dostali, můžete si to tady třeba ofotit obrazovku, ale pozvánky máte v mailech, pokud je nemáte v mailech, tak jsem vám napsal svoje spojení na mě, svoji mailovku, ozvěte se a samozřejmě, že pozvánky dopošlu. Budeme mít i v nejbližší budoucnosti, dnes, zítra, pozítří,
papírové pozvánky počtu 500 kusů, takže si objednávejte, hlaste se o ně, není nad to, když můžete tu pozvánku předat osobně. Tak to je to, co tady máme ještě jenom v rychlosti program naší konference a to poslední, to je vyhodnocení naší akce, to se bude odehrávat v nějakém pěkném penzionu, v pěkném prostředí. No a teďka pojďme si říct, co nás čeká těchto 100 dní. Vy jste se někteří, řada z vás se zapojili, jste se zapojila do akce 100 dní, můžete se zapojovat dál, podmínky znáte, my jsme je trošku po dlouhých debatách upravili, jak víte, celosvětová akce 100 dní končí Ecofestem, ale my jsme po řadě jednání v České republice se akci prodloužili, takže to bych moc rád, kdybyste zavnímali. Je to prodloužené do 9.9.2019, do 9. září, takže máte všichni šanci se zapojit a úspěšně realizovat svůj úspěch, úspěšně realizovat, omlouvám se za ten dvojí výraz, ale je to tak, prostě pojďte se svést na tom úspěchu Skyway, protože těch 100 dní, já jsem to přirovnával k minulý 70. K tomu týdnu, kdy jsme oslavili 70. narozeniny pana Anatolie Unického, a v tom týdnu, nebo respektive ten týden, znamenal zdaleka nejúspěšnější měsíc v celé historii Skyway. Myslím investiční měsíc, to znamená zdaleka nejvyšší investiční aktivity jsme zaznamenali v té akci 70. To samé, ale musím říct, že minimálně to samé nás čeká v této akci 100 dní, ale samozřejmě to závisí na vás, kde se zapojíte, tak ten úspěch prostě zaznamenáte. Ten úspěch, znovu připomínám, ať to je finanční úspěch, to je samozřejmě to první, co se dá posuzovat, porovnávat, váš bonusový účet, jestliže prostě se do toho zapojíte tak, že tomu budete věnovat 2-3 hodiny denně, tak vím, že každému z vás prostě na tom bonusovém účtu tam přibude minimálně 50 tisíc měsíčně, ale to jsou věci, které už rozebíráme na našich konferencích, kde vám dáváme návody, kde vás to učíme, kde se to společně učíme, kde mluvíme o svém, své příběhy, tam zmiňujeme o tom, jak my jsme začínali, ale musím tady říct, my jsme začínali v úplně jiném období. My jsme začínali, já konkrétně jsem začínal a řada z nás, byl tam i kolega, který začínal ještě daleko dřív než já. Prostě my jsme začínali v době, kdy nebylo nic. Kdy pan Junický nosil své myšlenky v hlavě. A my jsme v těch dobách zaznamenávali úspěchy, které nás dostali na ty mety. Jak víte, já jsem top expert, jsem regionální koordinátor v České republice a tak dále. Můžu mluvit o Rudovi Weiglovi nebo o Míru Hledišovi, Miroslavu Hledišovi a dalších, o Petrovi Jindrovi, dalších expertech a top expertech, kteří takhle začínali tak, že prostě ty první měsíce ty bonusové účty si plnili
částkama, o kterých jsem mluvil, to znamená těch 40, 50, 60 tisíc, 80 tisíc a tak dále. Takže ta situace dnešní je prostě tak úžasná, tak převratná, že tady prostě jenom trošku, když vám pomůžeme, a já jsem připraven na to všem vám pomoct, prostě tak, jak mě to čas bude dovolovat, k tomu, abyste tohle, o čem jsem mluvil, prostě zaznamenávali v těch příštích 100 dnech. Tady bych chtěl říct, připomenout podmínky naší akce. Sledované období je tedy, jak jsem říkal, od 2.6. to začalo naší konferenci do 9.9. Cílené navýšení v 6., 7., 8. měsíci po 15% se budou zvyšovat naše aktivity, celkem tedy o 45%. A vyhodnocení bude, jak jsem říkal, potom 9. září, kde budeme individuálně posuzovat, jak práci týmu, to znamená týmovou práci. Já vím, že už od pozice leader, master určitě, mistr určitě, expert, prostě to není o tom, že buduju linii pod sebou, že prostě zvu jiné story, ale je to o tom, že pomáhám těm dalším, pomáhám svým lídrům, svým mistrům, svým aktivním investorům. Takže to všechno se bude hodnotit, v těch sítích to, jak se tam budou měnit pozice, jak tam budou přibývat na těch pozicích aktivní investoři. To všechno se bude hodnotit. Vidíte kritéria, to znamená počet registrovaných investorů, které zainvestují nejpozději do 9.9. minimálně $200. Za druhé počet nových investorů na pozicích lídr, mistr, expert, top expert ve struktuře, tak jak jsem o tom mluvil před chvilkou, a objem investic ve sledovaném období. To jsou tři kritéria, které se budou hodnotit individuálně podle přínosu, tak jak to ve strukturách se bude odvíjet. Takže já myslím, že tohle je dost vypovídající, tyhle ty tři body. Není to o tom, že hodnotíme, kolik kdo přinese nových investic, to znamená práci z první linie, ale připomínám, že to je týmová práce, my všichni jsme jeden tým. Já jsem zažil úžasnou atmosféru teďka v Brně, bylo nás tam, myslím, 63, nevím přesně, 65, ale byla tam tak nádherná atmosféra, že jsem si uvědomil, že s tímhletím týmem, já prostě, ale nejenom já, my všichni, bez vás bych tady nebyl já. Pan Janický nezapomene nikdy zdůraznit, že bez nás všech by tady nebyl ani on, ale teď nemyslím, víte vy, tak to myslím, prostě ten pokrok, který on zaznamenává, by prostě bez nás nebyl, a tak pojďme se do toho, my všichni, obout, pojďme do toho tak, jak jsme, tak, jak prostě nás, jak jsme obdařeni od přírody, obdaření jsme od přírody, víte čím, svojí sdílností, prostě svojí výřečností. To je to, co máme každý. Prostě sdílet se, prostě mluvit o tom. Jak říká mnoho těch výrazných lídrů, prostě já to musím říct všem, já to chci říct všem a já to musím říct všem. A s tímhle do toho pojďte a s tímhle vás do toho zvu. Vy, kteří do toho chcete jít a chcete být aktivní, tak vám slibuju, že v tomhle období, pokud tak, jak ještě jednou zopakuju, my jsme si vydělávali v období, kdy prostě nebylo nic hmatatelného, malovali jsme to na čtvrtky papíru, to, co pan Janický plánoval. V té době si dokázalo řada z nás vydělat poměrně slušné peníze, když ten pohled je samozřejmě různý,
Ale myslím si, že 50 tisíc stačí na to, aby na nějakou obživu a na nějakou, nějaký ten nájem. Tak v tomhle období já musím říct, že prostě vám všem se to povede. V tomhle období vám všem, kdo chcete, se to povede. Tak, jak se to povedlo v akci 70, mnozí z vás jste měli na bursu, nevím, čtu, prostě tisíce dolarů, tak v tomhle období se to povede stoprocentně. A tím vás všechny chci pozvat do akce, která změní váš život, změní planetu, začne měnit planetu. Buďte u toho, pojďte být u toho. Co získají nejlepší lídři SKG Kapitál České republiky? To jsem prostě už naznačil, je to hlavně váš bonusový účet, ale samozřejmě, že čeká, bude potom na konci naší akce speciální vyhodnocení pro všechny aktivní lídry, takže na to se moc těším, až se sejdeme. A co k tomu potřebujete? Moje konkrétní kroky. Jsou to telefonáty, je to telefonování potenciálním klientům, telefonáty s mým lídrem, telefonáty s mou strukturou, setkání s klienty, pozvu svůj tým na největší veřejnou konferenci 7.7.2019. Bude to velmi významná akce. My tam jsme pronajmuli sál, který pojme 300 lidí a my víme, že nás tam bude kolem 200, to na 200 až 300 lidí, takže pojďte to podpořit, pojďte to naši akci podpořit, pojďte podpořit největší akci v České republice. Srdečně vás všechny zvu. Já vím, proč to říkám, když jsem mluvil o počtu investorů, takže pojďte, ta energie, která byla 2.6., ta energie se z několika násobí, pojďte si to užít, pojďte si to zažít, přijďte všichni a přiveďte svoje potenciální klienty, potenciální investory, je to akce pro všechny, ta akce 2.6. byla pro lídry, tohle je akce pro všechny, to znamená i pro investory, kteří ještě nezainvestovali, pro potenciální investory, přiveďte je, a zaznamenáte prostě úspěch. Zaznamenáte úspěch, posunete něco, co může zachránit planetu, když je už ne za 5 minut 12, ale 5 nebo 10 minut po 12. Pojďte to podpořit. Takže aktivní práce se svým týmem, poslední bod, a to je to, co od vás my všichni očekáváme. Ještě stále se můžete zapojit, je potřeba poslat print screen své obrazovky, ten print screen vypadá takhle, jak to tady vidíte na obrazovce, tohle to je anonymní obrazovka, nenajdete tam samozřejmě jméno, dívejte se jenom na to, jak se to hledá, to znamená, kliknete si na partnerům, kliknete si na statistiku a potom si kliknete na, pojďme se podívat dál, potom si kliknete na, jak jsem říkal, statistiku, ano, pak už se vám otevře obrazovka a buď to uděláte dva snímky, anebo jeden, pokud se vám to vejde oboje na obrazovku. Takže to je všechno, co potřebujete. Já se ještě podívám, co tam dál. Jo, v tomhle případě to je na dvou obrazovkách, to znamená, vyfotíte vrchní část obrazovky a vyfotíte spodní část obrazovky a je hotovo. Takže přidejte se k nám. Já bych tady chtěl říct, nás je
Nás je v republice něco přes 5 000, 5 500 zhruba. Na Slovensku je 20 tisíc investorů. Máme tady obrovský potenciál v České republice, obrovský potenciál v těch neoslovených lidech, investorech, potenciálních investorech. Pojďte do toho. Já nechci říkat, že my tady investujeme málo, protože i na ten malý počet v podstatě investujeme dost a držíme se v první desítce všech zemí z celé planety, všech těch 200 zemí, kteří jsou zapojeny, víc než 200 zemí a krajin a oblastí, je zapojeno do investování pro pana Vinického, pro Skyway. My jsme v první desítce, ale je nás málo a ten potenciál, jak jsem říkal, je obrovský tady v České republice, takže pojďte oslovit lidi. Dneska ta investice do Skyway je prostě... Já tady chci zopakovat, před půl rokem říkal pan Maslov na jednom ze svých webinářů, říkal, dneska investice do Skyway je stejně riziková jako vjet svým osobním automobilem na dálnici. A to bylo před půl rokem. Před půl rokem nebylo před dokončením Dubaj, nebyla před dokončením první trať v Šarže. Před půl rokem nebyla schválená výstavba 15-kilometrové tratě přímo v Dubaji, na tom nejlukrativnějším místě na planetě. 15-kilometrová trať, která vede z finančního centra do obchodního centra. To je prostě, znova opakuju, nejlukrativnější 15-kilometrová trať nebo dopravní cesta na světě. To jsou události, které já tady z toho říkám velmi malý procento. Já slibuju, že 7.7. bude těch informací víc. Mohl bych už teď něco říct navíc, ale pojďme se držet toho, co je. Pojďme se držet toho, co je, protože to stačí. Pojďte, jenom si domyslete to, že jenom v okamžiku, kdy začne fyzická výstavba, zatím teďka se projektuje, připravuje se, dělá se geologický průzkum a tak dále, ale jakmile se začne budovat, a ono to bude velmi rychle hotové, víte, jak velmi rychle umíme stavět, já jsem to ukazoval i na konferenci 2.6., co se za 14 dní, jak se to za 14 dní posunulo. Takže zkuste si promítnout do těch všech dalších změn tyhle ty dvě nebo tři události, které jsem teďka říkal. A připočtěte si k tomu, já jsem vlastně mluvil o bezpečnosti investice, připočtěte si k tomu, že jenom v nemovitostech máme dneska víc než jenom ve vlastnictví nemovitostí máme, já tady nemůžu říct víc, než jsme zainvestovali my všichni, ale protože to tak úplně není, ale jenom ty nemovitosti, které můžeme užívat, třeba ve Spojených arabských emirátech, mají hodnotu více jak miliardu dolarů. A to je číslo, který v podstatě napovídá to, co jsem říkal před chvilkou. Jenom když se vrátím zpátky na, nebo se podívám tady na ty čísla, jenom abych zopakoval, abych nebyl nepřesnej, tak jenom základní kapitál naší jedné společnosti, která má sídlo v Bělorusku, je 51 milionů amerických dolarů. Jenom v Emirátech vlastníme víc než 200 hektarů pozemku. Nebo
Upřesním, nám byla přidělena půda o celkové rozloze více než 200 hektarů. Jenom nemovitostí máme 27 budov a staveb v hodnotě 12,5 milionu dolarů. Takže to je jenom kratoučkej výčet nemovitostí. Takže zkuste si podle toho posoudit prostě riziko vašich investic. Zkuste to srovnat třeba s investicí, já to s oblibou říkám, protože tím nikoho neurazím. Já nechci jmenovat třeba nějaké investiční společnosti, ale mluvím hodně o investicích do penzijních fondů. Jo, já tady trošku překračuju, už mě tady upozorňuji. Takže máme 12 nebo 10 minut po deváté, takže s tímhle bych chtěl končit. Prostě dneska investice do Skyway, pokud se to dobře vysvětlí, správně vysvětlí, pokud se to podloží tím, co máme, to znamená třeba výroční zprávou, nebo použijeme některá videa, kde se můžou prostě naši potenciální investoři přesvědčit o tom, co máme hotovo, tak si myslím, že naše investice je v podstatě bezpečnější než investice do penzijního fondu. Prostě, když zainvestujeme do penzijního fondu, tak já nevidím na tu druhou stranu, já nevidím, co kupuju, ale tady vidím, co kupuju. Tady prostě vím, že jsem nakoupil minimálně nemovitosti, část nemovitosti. A to, co je nad tím, ta technologie, která je nad tím, která se razantně rozvíjí, která je prostě v té expanzi dneska, tak to je nad to. A to další už nechám na vás. Takže já moc děkuju za to, že jste se zúčastnili. Moc děkuju za to, že investujete do Skyway. Moc děkuju za to, že jste s námi. Moc děkuju za to, že s vámi můžu počítat i do budoucna. Mějte se krásně, krásný večer. Přeju všechno, přeju krásnou noc a přeju všechno nejlepší.